Na začátku 4 přednášky a promítání filmu. Na začátek jenom řeknu, že lidé, kteří tady budou přednášet, mají mnoho odborností, ale především tráví v lesích hodně času a mají s nimi mnoho zkušeností a hodně o nich vědí, takže se máte určitě na co těšit. Akci spolupořádá katedra ekologie lesa České zemědělské univerzity a pokud byste chtěli mít nějaké aktuální informace o výzkumu a ochraně pralesů v Evropě, tak si můžete tady potom vzít letáčky a prozkoumat web Remote Primary Forests, kde je spousta novinek. Hosté se vám představí nějak blíže sami. Poprosil bych prvního přednášejícího, pana Bláhu z Hnutí Duha. Hezký večer, dámy a pánové. Kolega mi představil, Romil Bláha z Hnutí Duha. Já poprosím, jestli můžete pustit ten film na začátek. Místo lesů bude brzy na mnoha místech vytěžená měsíční krajina s pařezy. Nevěříte? On už to v některých oblastech začalo. Stav českých jehličnatých lesů je nejhorší z celé Evropy. 60% jehličnanů vykazuje známky vážného zdravotního poškození. Oslabené smrkové lesy už dnes plošně hynou. Doráží je Půrovec nebo Houba Václavka. Na severní Moravě je největší kalamita v historii českého lesnictví. Z celých kopců jsou tam najednou obrovské holiny. A vědci varují, že bude ještě hůř. V souvislosti se změnami klimatu je v příštích 40 letech ohroženo kolapsem 80% našich smrkových lesů. A proč? V minulosti jsme vysadili horské smrky do nižších a středních poloh. Tam, kde přirozeně nerostou. Sucho teď jejich odmírání urychluje. A problém přiživily velké těžařské firmy. Způsob, jakým jim státní lesy zadávají zakázky, nepodporuje šetrné hospodaření, pomohlo rozvrátit zaměstnávání místních lidí v lese a neumožňuje operativně řešit kalamitní situace. Úředníci ministerstva zemědělství, které má lesy na starost, již 20 let sabotují veškeré apely vědců, ochránců přírody a mnoha moudrých lesníků. České lesy potřebují nutně vaši pomoc. Politici musí vidět, že lidem na našich lesích záleží. Vyzveme společně vládu, parlament a státní podnik Lesy České republiky, aby začali neprodleně projednávat změny zákonů, vyhlášek, dotací, lepší certifikaci veřejných lesů a změnu politického zadání pro jejich správu. Abychom měli lesy pestré, zdravé a krásné. Pro odpočinek i pro dřevo. Šetrně obhospodařované se správnou druhovou skladbou, bez holosečí. Lesy, ve kterých je místo i pro divokou přírodu. A aby hospodaření ve veřejných lesích na místo velkých těžařských firm podporovalo zaměstnanost místních lidí i dřevozpracovatelů. Je to ambiciozní cíl, ale udělejme to prosím pro naše lesy. Kolem té půl hodině představit kampaň Zachraňme lesy, kterou Hnutí Duha vede. Důvodem je, jak určitě tušíte, stav našich lesů a plošné hynutí, ke kterému dochází nejen na severní Moravě, ale teď už i v dalších 6 krajích České republiky. Já začnu od toho, kde hledat příčiny toho stavu, který to krátce byl popsán v tom úvodním videu. Hodnotíme-li stav českých lesů pomocí defoliace, což je ukazatel zdravotního stavu, míra ztrát listů a jehličí. Pak zjišťujeme, že přes 63% českých jehličnanů trpí vážným poškozením zdravotního stavu. Stav nejhorší v Evropě, který se projevuje těmi plošnými rozpady, to znamená, že smrky, ale nyní už i borovice a
i některé další dřeviny plošně odumírají. Ty příčiny vidíme jednak ve způsobě hospodaření v minulosti, které bohužel částečně přetrvává i v současnosti, v tom, že byly v podstatě od doby Rakouska-Uherska, od doby Marie Terezie, tady nastaveno v České republice systém lesnictví, které spočívá v podstatě v hospodaření holosečném se smrkovými monokulturami, když to hodně silně zjednoduší. S lesem věkových tříd, kdy najednou se les založí, vysází a najednou se sklidí. Probíhá to nikoli kontinuálně po jednotlivých stromech, ale najednou na větších či menších plochách, pasekách nebo holinách. A to na důsledky, které to má, nevidíme, protože se odehrávají ponejvíce v půdě, kdy po tom plošném vykácení lesa na daném místě dojde k prudkému oslunění lesní půdy, dojde k mineralizaci humusu, který se tam na stole nashromáždil, k erozi půdy a degradaci půd. V podstatě teď ty půdní struktury se rozpadají, protože teploty dosahují na těch hodinách 50-60 stupňů. Dochází k denaturaci bílkovin, které jsou součástí těch koloidních látek, které spojí jednotlivé půdní částečky a rozpadá se půdní struktura, do značné míry mizí část půdního života a to pochopitelně ovlivňuje budoucnost těch lesů. Tady jste viděli dva snímky, které jedných jen ukazuje, jak může vypadat půda po holoseči a druhý snímek ukazuje, jak vypadá půda, kde se ten odumřelý les ponechá a ta půda v podstatě tu půdu chrání, alespoň částečně stojící suché stromy. Tím druhým charakteristickým rysem toho, řekněme, rakousko-uherského způsobu hospodaření je změna druhové skladby, kdy byl plošně pěstován průční dřevina smrk, někde borovice. Ačkoliv přirozené zastoupení smrků v České republice by bylo 10%, současné je 50%. Smrk byl sázen do prostředí, které mu nevyhovuje. Smrk má mělký kořenový systém, roste převážně v horách nebo na vlhkých místech, nebo v chladných údolích, třeba i ve středních polohách, ale v podstatě vyžaduje určité specifické podmínky. A skutečnost, že byl vysázen plošně v nižších a středních polohách, vede dnes k tomu, co v lesích na mnoha místech vidíme, že se změnou klimatu zkrátka ten smrk plošně odchází. Přesto ten podíl smrku na výsadbě je pořád přes 40%, naštěstí ne všechny ty smrky znovu vysázené přežijí. Dalším problémem českých lesů, které se na stavu lesů významně podílí, je přemnožená zvěř. V lesích chybí přirození predátoři, vlci, rysové a systém mysliveckého hospodaření nefunguje tak, aby predátory nahradil. Inventarizace škod v českých lesích ukazuje, že průměrně je poškozeno 64% vysazených listnáčů a jedlí. To znamená, chceme-li měnit druhovou skladbu ve prospěch listnáčů a jedlí, tak nám přes polovinu té výsadby sežere nebo vážně poškodí přemnožená zvěř. Ty počty zvěře zkrátka neodpovídají stavu těch ekosystémů. V některých místech, v podstatě na čtvrtině území, dokonce 100%. Takto poškozeno. A celé to eskaluje, celou tu situaci eskaluje klimatická změna. O té se často hovoří jako o příčině plošného odumírání lesů, které jste viděli například u té severní Moravy na tom videu na začátku. Nicméně to není příčina, to je spíše faktor, který to celé urychluje. Na té severní Moravě ty smrkové lesy začaly odumírat už koncem 90. let. Teď to jenom prostě eskaluje a objevuje se to na dalších místech. Tady na té mapce vidíte té práce pracovníků lesnické fakulty z Brna, kteří v podstatě na základě modelů a analýz
predikují podmínky pro přežívání smrku v České republice v souvislosti s předpokládaným dalším postupem klimatické změny. Vidíte, ta zelená místa jsou místa, kde teď ještě smrk má vhodné podmínky pro svou existenci, přičemž pak mavě zelená jsou místa, kde je snad bude mít ještě po roce 2040. Ta žlutá a červená, taky žluté a červené ploky, to jsou místa, kde už dnes smrk nemá vhodné podmínky pro svůj život. A logickým důsledkem je to, co čtete v novinách, že v příštím roce se očekávají napadení kůrovcem v řádu nějakých 50 milionů kubíků dřeva. Když byl dosud napaden za rok milion kubíků, tak to byla obrovská kalamita. Už. Jak bylo zmíněno v tom úvodním videu, dalším problémem je model zadávání zakázek u státních lesů. Lesy České republiky jako podnik, který spravuje státní lesy, obhospodařuje zhruba polovinu českých lesů. Ten problém je tam v tom, že oni zadávají zakázky na obrovských plochách velkým těžařským firmám, které mají formou takzvané komplexní zakázky, kdy ta firma má vlastně svěřenou veškerou péči o to území, včetně prodeje dřeva. O ty zakázky soutěží největší hráči na tom trhu, protože tím mají přístup ke dřevu. A zakázky potom na práce v lese, ať už těžební nebo pěstební, pak často přeprodávají různým dalším subdodavatelům. A celý tenhle řetězec je tak nepružný, že když lesník řekne, že je potřeba udělat takovou práci, která není dopředu naplánovaná, tak se, jako je třeba těžba kůrovce napadených stromů, tak se v tom řetězci vůbec nemusí stihnout. Natož, když dojde k situaci, že ta těžerská firma, která vysoutěžila tu zakázku, už má naplněnou tu kapacitu těžební, kterou má ve smlouvě, a Lesy České republiky musí vypsat vlastně nový tender a znovu soutěžit. Celý ten systém v podstatě neumožňuje nějaké rychlé a flexibilní zadávání zakázek. Nehledě na to, že ty firmy velké těžařské v podstatě toho postavení, které měly, zneužívají i různými způsoby, které nejsou úplně přímočaře popsatelné. V podstatě je to situace, kdy zadáte vlastně péči o les někomu, komu na tom lese vůbec nezáleží. Kdy to nezadáváte přímo živnostníkům, kteří v tom místě žijí a mají tomu lesu nějaký vztah. Zadáváte to firmě, která tu zakázku pak přeprodává, a možná se dostane až na toho místního živnostníka, ale spíše ne, protože levnější pracovní silou jsou lidé třeba ze zahraničí, z Ukrajiny, z Rumunska, dokonce z Mongolska, kteří ale neodvádí kvalifikovanou práci. Takže to celé vedlo k tomu, že kvalifikovaní pracovníci, lesní dělníci z lesů odešli, a dnes, když v podstatě ten objem práce v lesích díky kůrovcové kalamitě je mnohonásobně vyšší, než kdo kdy předpokládal, tak lidi v lese chybí. Máme podezření, že na té severní Moravě už vlastně než ta velká gradace kůrovce se rozeběhla, tak tam ty velké těžařské firmy naopak možná i schválně někdy nechali kůrovce vyletávat, nebo přinejmenším ho ne včas zpracovávali v dobách, kdy ještě ceny dřeva byly vysoké, takže se jim to mohlo vyplatit. Takže už v době, už před tím suchem v roce 2015, který to sucho nastartovalo po gradaci kůrovce na severní Moravě, tak tam byl vysoký stav kůrovce, protože před těch předchozích dvou letech jenom Lesy České republiky udělili těm firmám pokuty za necelých 100 000 metrů kubických dřeva, ze kterého kůrovec vyletěl. Takže proto to plošné hnutí lesů nastoupilo
s takovou v podstatě silou nejprve na té severní Moravě, nebo respektive znovu nastoupilo, protože tam to probíhá, jak jsem říkal, už od konce 90. let. Dnes vidíte v té oblasti takovéhle obrázky, v podstatě ty schnoucí kůrovcem napadené stromy. Firmy nestačí vůbec zpracovávat, kůrovec z nich vylétává, napadá další stromy. Potom, když se kácí, tak se kácí na obrovských plochách s katastrofálními dopady na lesní půdu, která je rozježděná těžkou technikou, degradovaná sluncem a tak dále. Přičemž efektivita těch zásahů proti kůrovci už je naprosto minimální nebo téměř žádná. Takže a vzhledem k tomu, že nyní už ceny dřeva šly dolů natolik, že jsou místa, kde jsou situace, vlastníci jsou tedy v situaci, kdy už se jim to dřevo ani nevyplatí těžit. A podobný proces, zdá se, nastupuje v dalších oblastech, v jižních Čechách, na Vysočině a jinde. Jaké je řešení? My jsme vládě předali balíček návrhu opatření, které si myslíme, že by bylo potřeba přijmout proto, aby ne proto, aby se zabránilo dalšímu plošnému hynutí lesů, to do značné míry asi ani nejde, ale proto, aby ty nové lesy, ty obnovované lesy vykazovaly trochu jiné parametry, by v budoucnosti byly lesy zdravější a odolnější. To řešení spočívá v tom, že začneme hospodařit šetrnějšími metodami, opustíme ten holoseční systém těžby, vrátíme lesům jejich přirozenou nebo přírodě blízkou druhovou skladbu a i strukturu. Většinou je takové hospodaření i z ekonomického hlediska dlouhodobě efektivnější než ten plošný systém monokultur a holých sečí. Místy je možné využít určité historické metody hospodaření jako nízký nebo střední les a ve zdravých lesích by měla být i místa pro divokou přírodu. Nezbytné je snížit stavy spárkaté zvěře, to znamená přenastavit ten systém mysliveckého hospodaření. Pro zachování biodiverzity je potřeba v lesích ponechávat určitý objem starých stromů a tlejícího dřeva proto, aby i druhy, které jsou závislé na tlejícím dřevě, našly v lesích svůj domov. Tam, kde jsou půdy chudé na živiny, je potřeba omezit čerpání biomasy, neodvážet potěžební zbytky do spaloven a k tepelnému zpracování, aby jsme nepřečerpávali půdy, nevyčerpávali půdu o živiny. A nesmírně důležité je umožnit v určitých oblastech vlastně vývoj přírody bez lidských zásahů. K tomuhle bodu já se teď malinko zastavím, protože ta souvislost s těmi ostatními není úplně na první pohled zřejmá, ale je to stejně důležité jako ty ostatní body. Lidé se nás často ptají, proč ve zdravých lesích máme mít nějakou divočinu. Těch důvodů je víc. Jednak je to důležité z hlediska biodiverzity, protože poměrně významná část druhů v lesích je vlastně závislá buď na tlejících stromech, starých stromech nebo neporušené půdě, které v těch obhospodařovaných lesích nejsou nebo nejsou v míře, které ty druhy potřebují. Ty přirozené procesy v podstatě disciplinují přirozenými jevy, kterým se říká disturbance, narušení, vytvářejí velmi rozmanitou škálu plošek, která vytváří tak rozmanité prostředí, že tam pak nachází své místo druhy, které při tom plošném hospodaření prostě v lese nejsou a nejsou ani při tom přírodě blízkém hospodaření některé. Ale to není hlavní důvod, alespoň z mého pohledu. Mnohem podstatnější je, že my potřebujeme z těch ploch, které ponecháme na samovývoj, informace, jak příroda reaguje na ty změny vnějšího prostředí. Lesy se historicky vyvíjejí, v minulosti vypadaly lesy úplně jinak než dnes, byla tady líska, bříza. Dnes a my nevíme, jak budou vypadat v budoucnosti, zvlášť s ohledem na poměrně
na ty dramatické procesy a ty dramatické změny, které provází klimatickou změnu. A nebudeme to vědět, můžeme mít nějaké modely, nějaké výpočty, ale víme dobře, že ty nám umožňují predikovat ten vývoj pouze z části. My to nebudeme vědět, dokud neponecháme určité reprezentativní vzorky přírody na větší ploše bez toho, aniž bychom to zasahovali a příroda sama nám ukáže, jak na změny vnějšího prostředí reaguje. Je to potřebné nejen i z dalšího důvodu, a to pro nás. Stále větší počet lidí vlastně do těchto území s divokou přírodou jezdí. A nacházejí tam, když se jich psychologové ptají proč, tak oni říkají, že tam nacházejí svobodu, nacházejí tam spojení s něčím, co je přesahuje. A já jsem přesvědčen o tom, že proto, abychom začali se na planetě chovat rozumně, tak tu určitou harmonii s přírodou potřebujeme. A ten pobyt v divočině je jednou z cest, která k tomu vede. My pořádáme každoročně na Šumavě takhle čtyřdenní pobyty v divočině Národního parku Šumava Bavorský les. Takže vás zvu, kdybyste si to chtěli vyzkoušet, jaké to je, tak přijďte, ale mnohem lepší, když se do té divočiny vypravíte úplně o samotě. A jsou i další důvody, které třeba nejsou antropocentrické. My jsme představili takový systém, jak by to mohlo fungovat. Usilujeme o to, aby základní typy přírody v České republice byly chráněné v podstatě v reprezentativních vzorcích na velkých územích přesahujících 1000 hektarů a doplněné o malé plošky. A odkážu vás na publikace na webu, protože není tolik času, a přejdu podobné úvahy řeší i v Evropě, v Rakousku, v Německu. Jsou dokonce politické dokumenty a strategie, které ty země plní a které vedou k tomu, že určitou té procento krajiny ponechají divočině. Naše představa je nějakých 3-5% krajiny ponechaných bez lidských zásahů. V Německu jsou to 2%, v oficiální politice v Evropě se uvažuje obecně o 5%. Je to zlomek krajiny, nejsou to žádné velké plochy. Nicméně přesto, když to srovnáte s tím, co nyní máme, tak nyní máme takto chráněné pouze 0,3% krajiny, když to pokryto betonem a asfaltem už 4,3%. Tak. My jsme už zadali analýzu, kde ty území hledat, kde existují nějaké velké plochy míst, která jsou relativně člověkem málo ovlivněná, a vidíte, že těch území, dokonce i těch červených, to jsou území, kde spojitě najdeme více než 10 000 hektarů území vhodných pro ponechání na samovývoj. Takže ta území jsou, jenom chybí politické rozhodnutí. A jak jsem říkal, my všechna tahle vlastně tyhle návrhy změn, které v lesích očekáváme nebo jsou potřebné, ať už je to omezení holosečí, změna druhové skladby, jiný systém mysliveckého plánování a tak dále, jsme dali do takového balíčku návrhů, které jsme odevzdali vládě, a jednáme s ministerstvím nyní o jeho naplnění. Má takové 3-4 části, jednak změnu legislativy, zákona o lesích, zákona o myslivosti a navazujících vyhlášek, zákona o ochraně přírody a krajiny a dalších zákonů. Tady jenom má krátkou zmínku. Ministerstvo zemědělství místo takové komplexní změny, která je potřebná pro to, aby vzájemně ty procesy byly provázané v té legislativě, tak spíše navrhuje různé dílčí kroky, které dosud, zaplať pánbůh za ně, protože 20 let to nedělal vůbec,
ale způsobem, který, nad kterými skutečně žasneme. Teď ministerstvo zemědělství novelizuje vyhlášku k zákonu o lesích, která vlastně říká, určuje mantinely pro druhovou skladbu českých lesů na, při té obnově, při té výsadbě. Tam je nějaký minimální zákonem stanovený, nebo zákon říká, že tam má být nějaký minimální podíl meliročních zpevňujících dřevin, což jsou v podstatě listnáče a jedle, a který dosud ta vyhláška stanovala velmi nízký, když se to pohybovalo mezi 5 až 30%. Pořád se mohlo sázet kolem 75% smrků i tam, kde teď ten smrk plošně hyne. A to ministerstvo tahle procenta vůbec nezměnilo v té vyhlášce. Ono tam změnilo jiné věci, ale tohle nechalo být jakoby na tu změnu, kterou teď vidíš, se, když se lesy plošně rozpadají, vlastně vůbec nereagoval. My usilujeme o to, aby i v té vyhlášce se toto změnilo už dřív. A na našich webových stránkách najdete odkaz, ze kterého můžete poslat vzkaz premiérovi. Ta jednání se zatím nějakým způsobem vyvíjejí, ale zatím ministerstvo zemědělství nejeví ochotu nějak výrazně ten podíl listnáčů jedle při obnově navýšit ani v téhle situaci. Další oblastí, kterou je potřeba změnit, je oblast certifikace. Změnit systém certifikace lesů, kdy ten systém, kterým je certifikována většina našich lesů, v podstatě negarantuje nějaké změny v hospodaření oproti tomu, jak se to dělalo dosud. Je potřeba změnit dotační politiku, podporovat ty věci, které jsem zmínil, a ne třeba výstavu dalších asfaltových cest, jak se to dosud nebo do nedávna dělo. Je potřeba změnit vůbec politiku řízení státního podniku Lesy České republiky, protože ty státní lesy v podstatě by měly skutečně hospodařit ve veřejném zájmu. A ten veřejný zájem, to není jenom zájem ekonomický, tam se musí promítat i environmentální a sociální kritéria, přinejmenším ve stejném poměru jako kritéria ekonomická. Proto, abychom ten balíček, nebo v podstatě už teď vláda, nebo vláda i poslanci o těch změnách jednají, nicméně na pružnosti reakcí ministerstva zemědělství vidíme, že to zdaleka nemusí vést k výsledkům, které bychom očekávali. Proto jsme zveřejnili výzvu Zachraňme české lesy, protože víme, že když budeme mít podporu veřejnosti, tak ti politikové potom na ty návrhy uslyší. Teď se to tam nepřenáší. A věříme tomu, že když výzvu Zachraňme české lesy, teď ta výzva má nějakých 17 700 podpisů. Věříme, když tu výzvu podpoří více jak 70 tisíc lidí, tak věříme, že poslanci i vláda nakonec ty změny podpoří. Takže vás s tímto žádám o pomoc. Podporu výzvy, která má 77 bodů, a když si přejdete potom, tak ji můžete podepsat, poprosím vás o pomoc se šířením. Říkám, až bude 70 tisíc podpisů, tak my jsme podobnou zkušenost máme s kampaní za ochranu národních parků Šumava. I tam v momentě, kdy vlastně za námi stálo přes 50-60 tisíc lidí, tak se ten přístup politiků úplně změnil. A zatím máme pouze sliby pana ministra Tomana, který řekl, že nás si ten balíček podporuje, ale za 3 měsíce od toho, co ten slib dal, tak se nestalo vůbec nic. A rozloučím se s vámi bez lesou pohádku.
Za devatero horami a devatero řekami leží kraj Libezny jak z reklamy. Tati! Tome! Říká s křehotavým hlasem. Ahoj Karkulko, neboj se, Ježibaba teď bydlí u nás. Sluníčko jí totiž rozpustilo perníkovou chaloupku, když kolem vykáceli les, řekla babička ze zahrady. To je chudák ta Ježibaba. Dobrý den, jsem Jeníček a tohle je Lazenka. Ztratili jsme se a chtěli bychom se zeptat na cestu. A proč nevylezou na strom? No, protože tam žádný strom není. Není tam ani žádný les. Lidi je totiž všechny vykáceli. Tati, to je divná pohádka, to se mi vůbec nelíbí. I malé dítě ví, že bez lesů to není ono. Chcete, aby česká bezlesá pohádka měla šťastný konec? Připojte se k výzvě Zachraňme lesy. Ministerstvo, ten aparát dělá zatím stále něco jiného, než minister říká. Otázka je, jestli to ten minister myslel vážně. V minulosti tu situaci několik ministrů chtělo dílčím způsobem ne takto komplexně změnit, ale ten aparát mu to v podstatě neumožnil. Když chtěl třeba předchozí ministr Jurečka změnit zákon o myslivosti, tak ten aparát mu připravil tak špatný zákon, že ho pak dva roky, další rok předělával a parlament ho nestihl schválit. Proč to dělá? Tam se myslím prolíná část důvodů v tom, že tam jsou úředníci, kteří tam jsou už 30 let. A někteří se k tomu ještě hrdě hlásí a pořád ta jejich mysl je v tom centrálním plánování 70. let. Pak jsou tam lidi, a to v části i v ústavech, které to ministerstvo řídí a které připravují ty odborné podklady, které vlastně plánovaly tu druhou skladbu v 90. letech. A kdy říkali, že ta změna, kterou chtěli do té vyhlášky, bude postačovat. A oni v tom se trvávali. Já taky děkuju.